Ahoj lidi, tady Jirka, vítám vás u mého kanálu Green Hell a dneska si zasadíme naše rajčata a chili papričky do velkých květináčů a posadíme je ven na parapet. Jdeme na to. Na úvod bych začal tím, že bych srovnal ty dva způsoby výsevu, kterými jsme začínali. Jeden byl teda do substrátu, druhý byl do džifu. Když porovnám ty rostliny podle toho, jak teda vyrostly, u rajčat je to úplně jedno, jestli to byl substrát nebo jiffy. Jiffy začínaly trošku rychlejš, byly tam ze začátku větší rostliny, ale ve výsledku ty rostliny ze substrátu, ty rostliny z jiffů dohnaly do velikosti, mohutnosti a všeho a tak podobně. Co se týče té choroby, co jsem ukazoval už někdy předtím, tak ta choroba není úplně teda choroba, je to zjevně opravdu fyziologická porucha této konkrétní odrůdy. Kolegyně v práci, které jsem dával ty samá semena, které jsem vysával já, tak ty děbky a zasychající skvrny má na listech taky. Já jsem zjistil, že se to dost dá rozehnat pomocí intenzivního hnojení. Uvidíme, jak teda rajčata budou růst dál. Co se týče chili papriček, tak tam už je opravdu vidět rozdíl mezi výsevem do jiffu a do substrátu, kdy ty rostliny ze substrátu jsou o dost zpomalené oproti těm jiffům. Nyní se přesuneme k samotnému přesazování. Co budeme potřebovat? Tak určitě naše rostlinky, nádoby, do kterých to budeme dávat, já teda použiju tyto samozavlažovací květináče. Dále je dobrá nějaká opora, kde využiju teda tyto bambusové tyče. K té opoře to musíme nějak přivázat, takže nějaký ten provázek. A provázek si musíme ustřihnout, takže nůžky. No a musíme to taky do něčeho zasadit. Takže mám tady připravený takto zahradnický substrát. A jdeme na to. Začnu teda chili papričkama. Začneme tím, že si spodek nádoby vysypeme substrátem. Hlavně zaplnit ty hroty v té podložce. Nyní, když mám spodní část zasypanou, tak do míst hrotů umístím tyto opory. Tím, že to umístím do těch hrotů, tak tím zajistím jako větší ponoření a tím i větší stabilitu právě těchto tyček a následně teda i stabilitu rostlin. Tak. Hroty jsou teda zapíchnuté, budeme pokračovat dál s rostlinkama. Rostlinky opatrně vysvobodíme z jejich nynějších květináčků. Promačkáním toho květináčku, lehkým tahem. Tak. A umístíme rostlinku vedle opory. Tak, pokračujeme s dalšíma také. Nyní můžeme dosypat substrát. Nyní tedy připevníme rostliny k opoře. Použijeme teda k tomu provázek a rostlinky přelážeme na takzvanou osmičku. Podívejte se na obrázek, jak to vypadá. Čili papričky máme tedy vysazené, uvázané. A teď by se mohl někdo zeptat, proč jsem tam dal takhle tři rostliny. Loni jsem tam zkoušel čtyři rostliny a zjistil jsem, že docela nestíhám zalévat, takže letos zkouším tři rostliny, uvidíme, jak to dopadne. Nyní si zasadíme rajče. Budeme postupovat velice podobně, to znamená, že si vysypeme ten spodek, zarazíme tyčku, vyndáme teda rajče z květináčku, abyste viděli, že opravdu stále je v květináčku. Největší rozdíl tady ale bude to, že rajče budeme opět podsazovat, aby nám zase pustil více kořenů. Abychom ho ale mohli podsadit, potřebujeme odstřihnout spodní listy, které vlastně zabraňují úplně jako tomu zasazení. Ideální by bylo, aby se to udělalo před, aspoň den před tím, než budete sázet. Já na to zapomněl, takže vám to tady ukážu a pak budu hold nějakým způsobem doufat, že se skrz ty rány nedostane nějaká infekce. Takže předpokládám, že léče se vejde do květináče zhruba takhle, takže všechny ty listy, které jsou pod tím, tak to odstřihnu. Případně odtrhnu, pokud jsou úplně suché. No, vyzkoušíme. Jo, to si myslím, že bude úplně super. Tak. Takže opět. Radši vytáhneme z květináčku. Máme připraveno, vysypeme si spodek.
Zarazíme si tyčku zase opět do místa hrotu. Umístíme rostlinu tak, aby co nejvíc toho stonku bylo ponořeno. Tak. A dosypeme substrátem. Nyní, když už máme tedy substrát dosypaný, tak rostlinku opět přivážeme a opět na osmičku. Tady u rajčete byste se mohli ptát, proč tam mám teďka jen jednu rostlinu. Původně jsem plánoval, že tam dám dvě. Ale to jsem původně plánoval, protože jsem měl odrůdu, která měla být balkónová a mini. Vzhledem k tomu, že zatím se moc mini netváří, zatím se to tváří jako klasický buď tyčkový nebo keříčkový rajče, tak úplně to asi nebudu riskovat a dám tam jenom prostě tu jednu rostlinku. Uvidíme, co z toho vyroste. Měl jsem opravdu představu trošku jinou, že to bude fakt takový ten malý keříček, kde bude pár bobulí, zatím z toho roste teda keř jako blázen. Takže uvidíme, budeme sledovat dál. Taky mě zajímá to, jak se bude vyvíjet ta fyziologická porucha, jestli třeba teďka, když už to bude mít víc kořenů, jestli se to bude projevovat míň, uvidíme. Co se týče následné péče, tak rozhodně tam patří to, že to umístíme teda na parapet a hlavně zalijeme okamžitě. Můj substrát tady slibuje to, že tam je hnojivo na 6 týdnů, to znamená to, že by se to teoreticky 6 týdnů nemuselo hnojit. Samozřejmě záleží na vitalitě rostliny, jak rychle vytáhá ty dané živiny. Když uvidím nějaký nedostatek, okamžitě začnu hnojit. Nedostatek se nejčastěji projeví tím, že to začne žloutnout od spoda. Nyní budou tzv. Zmrzlí muži, ale počasí by mělo být stále teplé. Podle předpovědi se ovšem až po nich má ochlazovat. Pokud by noční teplota měla směřovat k nějakým 5 stupňům, rajčata, čili papričky byste měli radši zandat někam do interiéru, nechat teda přežít tu kritickou noc a až následně zase vyndat ven. Takže jsme si dneska ukázali, jak si zasadit čili a rajčata do květináčů. Řekli jsme si něco k následné péči. Takže si myslím, že informací pro dnešek už zase bylo dost, takže se s váma loučím. Budu rád, když mi budete lajkovat video, když ho budete sdílet. Budu rád, když se případně na něco zeptáte. No a zatím ať to roste, takže teda růstu zdar. Čau.